Já v našem studiu vítám finančního poradce Vladimíra Weise. Dobrý den. Dobrý den. Já bych se chtěla zeptat, v roce 2016 začal platit úvěrový zákon nový, který se měl projevit v roce 2017. Jak se tedy tato novela podle vás projevila? Tak, nový zákon o spotřebitelském úvěru, který začal platit 1.12.2016, se projevil zejména ve větší byrokracii. To znamená, že když klienti dneska podepisují úvěrovou dokumentaci, tak podepisují několik formulářů navíc, což je otázkou, jestli je dobře nebo špatně. A vedle toho jsou banky více, nebo nepřímo nucené k tomu, aby více zkoumaly cashflow žadatelů, cashflow domácnosti. Zároveň vymizelo z trhu pár typů hypoték, například třeba bezpříjmová hypotéka, právě z tohoto důvodu. Nutno říct ale, že bezpříjmové hypotéky měly vlastně zanedbatelný podíl na celkovém počtu nových hypoték, takže to není žádný velký problém. No a vzhledem k tomu, že ten nový zákon výrazně upravuje možnost mimořádné splátky hypotéky, tak zpočátku, zejména od toho prosince a dále, začalo nepatrné navyšování sazeb, které se ale po pár měsících uklidnilo. Takže dá se říci, že ten nový zákon v tuto chvíli vlastně pro běžné klienty, pro běžné žadatele toho moc neovlivnil. Nutno říct, že i vlastně pro nás, pro poradce a pro všechny lidi, kteří přijdeme s hypotékou při přípravě té hypotéky do kontaktu, tak musíme skládat relativně náročné úvěrové zkoušky, což tyto zkoušky právě mají za úkol zprofesionalizovat a hlavně pročistit trh. Tak uvidíme, uvidíme, jak to dopadne. Nelze ještě hodnotit, na to je příliš brzy. Vzhledem k tomu, že banky tedy posuzují přísněji žadatele, tak stává se třeba častěji, že někdo na hypotéku nedosáhne? Ono se nedá říct, že by byly přísnější, že by třeba nějak výrazně upravili ty scoringové modely, ale přísněji se jde spíš po té formě, jak se ten příjem dokládá. Jinak samozřejmě tím, jak roste tempo průměrné hypotéky, protože zatímco ještě před pár lety byla průměrná hypotéka okolo 1,6 milionů, dneska ta průměrná hypotéka už je vysoko nad hranicí 2 milionů korun, tak samozřejmě pro některé klienty, kteří patří do té nižší příjmové skupiny, tak už se může stát, že ten úvěr je pro ně hůře dostupný. Ale mnohem větší omezení tomu trhu dává Česká národní banka svými doporučeními. Nejdříve omezili 100% hypotéky, pak řekla od 1.10.2016 řekla, že může být maximální hypotéka pouze do 95% zástavní hodnoty. No a od 1.4.2017 prakticky bankám doporučuje, aby poskytovali hypotéky maximálně do 90% zástavní hodnoty. A díky tomu vlastně klesly i ta, řekněme, výhodná úroková pásma. Jinými slovy, pokud dneska někdo kupuje nemovitost v hodnotě 1 milionu korun, tak je vhodné, aby měl 20% připravenost vlastních zdrojů, 80% možná načerpat tu, řekněme, výhodnou hypotéku, pořád s příznivou sazbou. Pokud by ta hypotéka byla v pásmu 80 až 90%, tak tam už je nutné počítat s určitou rizikovou přirážkou na sazbě, což znamená místo aktuálních nějakých 2,2%, že se dostane na sazby okolo třeba 3% bodů. Což prostě výrazně ten záměr zdražuje. A tady je to největší omezení, zejména pro lidi, kteří působí nebo chtějí kupovat v Praze a hlavních krajských městech, kde se šponuje ta průměrná cena nemovitostí, řekněme k částce 4-5 milionů korun. Dneska v Praze, když chcete koupit 3-4 pokový byt, nějakých 60-70-80 metrů čtvereční, tak průměrná cena je určitě okolo 5 milionů korun. A vy, když potřebujete 20% z vlastního ideálně, což je milion korun, tak to už je značné omezení, zejména pro ty mladé začínající rodiny. Jo, takže tam potom se s tím musíme poprat. Nehledě na to, že nám 20% nestačí. My potřebujeme mít ideálně ještě další 4% body, protože od 1.11.2016 začíná nebo má povinnost uhradit daň z nabytí nemovitých věcí kupující. Takže platí pravidlo, že je ideálně mít alespoň 24% z vlastních zdrojů. A to je pouze ta koupě. Správně, když odchodíme od hypotečního financování, tak správně bychom ještě měli mít připraveny další prostředky na vybavení, rekonstrukci a hlavně nějakou základní železnou rezervu. Protože to, co je nejhorší, nebo nejhorší je, když začneme splácet hypotéku a začínáme, nebo jsme na nule, nemáme žádnou železnou disponibilní rezervu, do které můžeme vstoupit v případě nějakého průšvihu.
lidé vlastně asi těch 24% většinou nemají. A experti varovali před zadlužováním, že lidé si budou brát další úvěry. Jak to tedy vypadá, kde lidé ty peníze berou? Jo. No tak my, jak se ukázalo za ten prakticky rok, tak my Češi jsme mistři v kombinaci. V kombinaci v tom smyslu, že hypotéka do 80% plus nějaký další úvěr. A tady naprosto logicky většina žadatelů, kterým chybí těch 20-24% vlastních zdrojů, tak buď to se obrátí na rodinu, což je naprosto logické, nebo si dofinancovávají zbytek kupní ceny zase formou nějakého jiného úvěru. Typicky úvěr ze stavebního spoření. V některých případech může být zajímavé i třeba nějaký spotřebitelský úvěr. Jo, ale typicky úvěr ze stavebního spoření, protože ten má velice příznivé podmínky. A takže to nemůže uvrhnout do dalších dluhů? No, samozřejmě může, každý dluh je nebezpečný, pokud se nebude správně řídit. Tady je extrémně důležité, aby když klienti, kupující nebo žadatelé, když plánují ten celý záměr, tak aby si to dostatečně spočítali. A tady prioritou není úplně koukat na to, jestli mám sazbu 2,1 nebo 2%. Prioritou je, aby mi to vycházelo v rámci měsíčního cashflow. Jinými slovy, aby ta celkové měsíční zatížení nebylo do nějaké neúnosné výše. Uvádí se, že řekněme nějakých 30 až 40% příjmu domácností by mělo jít na veškeré úvěry plus náklady na bydlení. Takže pokud mladá rodina dohromady pobírá 40 000 Kč čistého, například dva příjmy, tak vlastně jejich výdaje za bydlení, včetně úvěrů, by neměly přesáhnout nějakých 16 až 20 000 Kč, respektive spíš okolo těch 16 000 Kč, to je strop. Říkala jste, že postupně se zvyšují sazby, budou se v roce 2018 i nadále zvyšovat? Velice pravděpodobně ano, protože tak, jak to jsme vlastně svědky, že přibližně od jara roste cena zdrojů, protože banky, než půjčí hypotéku koncovému žadateli, tak oni sami ve většině případů ty peníze půjčí zase od někoho jiného na trhu. Přidají marži a to je pak ta finální sazba. Takže jakmile roste cena zdrojů na mezibankovních trzích, důležitý je i vývoj na trhu státních dluhopisů, do jisté míry i ovlivňuje výši úrokových sazeb ta základní sazba, kterou de facto stanovuje Česká národní banka. Tak všechny tyto indicie ukazují, že velice pravděpodobně bude pokračovat další pozvolný růst i v tom roce 2018. Dobrá zpráva pro nás, pro české dlužníky, pro české žadatele je, že u nás je pořád extrémně vysoce konkurenční prostředí. A to má za následek, že jsme ještě nebyli svědky žádného skokového nárůstu, ale že se skutečně jedná o pozvolné tempo. Jsou tedy výhledy, že během roku 2018 by se mohly sazby dostat, takové ty standardní sazby, pětiletá fixace, do 80% zástavní hodnoty, tak tyto sazby by se mohly dostat do pásma nebo do intervalu, řekněme, od 2,5 až po 3%, jo, koncem roku 2018. Takže ten předpoklad pro nárůst tam je. Takže radíte vzít si hypotéku co nejdříve, anebo spíše vyčkat? No, záleží na co tu hypotéku potřebujete. Pokud vybíráte bydlení a máte vybranou nemovitost, tak skoro ani nemáte možnost. Pokud nemáte samozřejmě vlastní zdroje na složení té celé kupní ceny. Pokud máte nějakou... No, uvažujete o rekonstrukci nebo o výstavbě a můžete ji odložit, tady bych se spíš přikláněl k tomu spíš dnes, protože velice pravděpodobně ty sazby v čase porostou. No, pokud vás čeká refinancování, nebo respektive pokud si blíží výroční fixace, víte, že třeba od dneška do 2 let budete mít výroční fixace na vaší stávající hypotéce, tak tam bych také doporučoval už začít řešit a zafixovat si ty dnešní nízké sazby a mít své jisté. Takže vlastně dá se říct, že ve většině případů se vyplatí nečekat a hypotéku pořídit spíše nyní než později, protože je velice pravděpodobné, že později ty sazby budou něco vyšší. Tady i nahlížel jsem i do jedné studie, kde se uvádělo, že pokud je sazba po 4%, tak žadatelé, klienti na ní nejsou tolik citliví. Jinými slovy, pokud mám sazbu například 3 nebo 3,5%, tak tolik nekoukám, kolik mě stojí ta hypotéka, jaká je úroková sazba. Ale jakmile už je na 4%, tak už se na ně více citlivý, už mě může omezovat a právě třeba díky dražší ceně zdrojů, nebo díky dražší hypotéce, už ten záměr nemusí být pro mě atraktivní, nebo už může být pro mě nedosažitelný. Takže dokud jsme do 4%, tak je to pořád dobrý. Naznačoval jste i, že ceny nemovitostí rostou, nebo jsou na svém maximu. Myslíte si, že dál porostou ceny?
To je velice dobrá otázka, kterou málo kdo dokáže přesně zodpovědět. Pokud by si měl vsadit, aby si vsadil, že budeme pořád svědky nějakého jiného růstu, možná to tempo růstu zpomalí. Možná i třeba v horizontu několika let dojde ke stagnaci. Na co by si příliš nevsázel, je, že dojde k nějakému poklesu. Jo. Vlastně ta cena nemovitosti je dána zejména extrémním přetlakem nabídky nad poptávkou, respektive pardon, poptávky nad nabídkou, jelikož je tady málo bytů k prodeji a spousta lidí, co by rádi kupovali. A to právě, že na ty ceny nemovitostí nahoru. Možná se sluší říct, že důvodem, proč je tady nemovitosti, proč je tady málo nemovitostí k prodeji, tak za to do jisté míry může extrémně dlouhý proces při vyřizování stavebního povolení. Jinými slovy, developeři, než vůbec kupnou do země, tak musí absolvovat několikaleté martyrium, typicky 4 až 7 let, než začnou vůbec stavět. Takže developeři bohužel nestíhají absorbovat nebo nestíhají reagovat na tu situaci na trhu, že extrémní převis poptávky nad nabídkou.